Všechny lety z Francie zřejmě brzy zatíží nová ekologická daň. V Německu zase vyvolal debatu návrh na zavedení uhlíkové daně. Mají tyto nápady smysl a donutí lidi, aby víc přemýšleli o tom, jak a čím cestují? V duelu DVTV se střetnou bývalý předseda strany Zelených Matěj Stropnický. Dobrý den. Dobrý den. A poslanec za Občanskou demokratickou stranu Jan Skopeček. Dobrý den i vám. Hezký den. Kdy jste naposledy letěli letadlem? 3 roky zpátky asi. Teda tak pár měsíců zpátky. Styděli jste se přitom? Pro mě je to hlavní důvod, proč tohle to byl jediný let za posledních 10 let v mém případě. Protože mám prostě pocit, že zátěž, kterou produkuje létání, zvláště létání časté a volnočasové, tak je prostě pro mě zdrojem, musím říct, velmi silného nepříjemného pocitu. Teprve nedávno proto vzniknul nějaký švédský pojem, že jo? Flixko. Tak, přesně tak. A to je pocit, který já mám už 10-15 let. Takže vám to nedělalo dobře? Nedělalo mi to dobře, ale vůbec to nesouvisí se strachem z létání. Já se jako létat vůbec nebojím. Je to prostě nepříjemný pocit z toho, že zatěžuju planetu víc, než bych měl. Pane poslanče. Já jsem byl naopak hrdý na předchozí generace, jejich technologický a to, že byli schopní kupu železa dostat do vzduchu, což je pro mě stále nepochopitelné, že je to možné, ale byl jsem nadšený z toho, že předchozí generace byly takto chytré a takto dokázali s takovýmito vynálezy typu letadla přijít. Takže já to považuji za důkaz neuvěřitelného technologického pokroku, intelektu lidí a naopak jsem obdivoval ty generace před námi, že tohle dokázali. To znamená, že to, o čem mluví Matěj Stropnický, to znamená, že tam je určitý nekomfort nebo stud možná z toho, že těch externalit je vlastně tolik, že se to těžko vyvážit. Nemyslím, jednak to letadlo přesune spoustu lidí, než kdyby se lopotili sami automobily po cestě, takže bychom museli dopočítávat, kolik skutečně té energie tam vynaloženo. Ale já na druhou stranu respektuju kolegu a vůbec se tomu nevysmívám. Já si myslím, že každý máme mít osobní svobodu do té míry, že komu přijde dělat správné jednu věc, jezdit autem, komu přijde správné jít pěšky nebo jet plachetnicí, ať jde plachetnicí. To já absolutně respektuju i tady u kolegy spoluřečníka nebo diskutujícího. Nicméně mě vadí ty stávající trendy, kdy jistá menšina lidí, která si myslí to, co třeba kolega, se to snaží naočkovat a nadiktovat i ostatním lidem. A ať už přímo, že chce zakazovat lety, což konec konců teď jsem četl, že i v Německu existuje návrh na zákaz vnitrostátních letů nebo prostřednictvím zdanění ve smyslu toho, že se to bude zdražovat. A let, který se nedávno stal široce uplatnitelný i pro lidi méně příjmové nebo střední vrstvy, tak že se opět má stát dopravou pro vyvolené. To já si nepřeju. Já si myslím, že ten pokrok společnosti znamená, že i letadlo si mohou dovolit nejenom bohatí jako v minulosti, ale i střední třídy. No tak tady je jako zřejmá nespravedlnost jednotlivých vlastně způsobů zdanění, jednotlivých způsobů přepravy. To znamená, že letecká přeprava, která je vlastně, ten letecký benzín je osvobozen od spotřební daně, tak to je prostě zásadní nespravedlnost uvnitř konkurence jednotlivých druhů přepravy. Taková přeprava prostě autem, autobusem, vlakem, všemi dalšími je prostě zdaněná. A já jako nevidím žádný důvod, a ať mi ho pan kolega řekne, proč má být na tom trhu takováhle nespravedlnost ze strany regulátora, to je státu. Tak jednak si bezesporu platíte daň z letenky, když si kupujete, tak tam bezesporu daň platíte. Ale platím jako daň z jízdenky ve vlaku taky, hádat, to není argument. Já si nechci hádat, já bych byl proto, aby se snížila spotřební daň třeba na benzín. Podle mě je to velký náklad, který zatěžuje nejenom kapsy běžných občanů, rodin, ale zatěžuje i podnikatele v okamžiku, kdyby spotřební daň na benzín byla nižší, tak to bude znamenat další ekonomický růst, další bohatnutí, další technologický pokrok do budoucnosti. Dobře, takže my se bavíme o tom jenom, jestli jednu nespravedlnost nebo jedno zatížení přesunout i na druhé, v tom já logiku nevidím. To já s dovolením, jestli bych ještě k tomu mohl. Jedna věc je obecný trend snižování daní anebo obecně zvyšování, ale souhlasíte se mnou, že je nespravedlivé, aby vlaky, autobusy, auta a další tuhle tu daň platili, to znamená daň z toho paliva, a tak, letadla ji neplatili. Takže, to je pro takže vás, vy jste jako proto, aby jsme snižovali spotřební daň z benzínu. S tím já s vámi budu souhlasit. Já jenom ale říkám, to je stejná logika. Ne, stejná logika je to, že všichni musí platit nějakou daň. Nějakou daň za používání té pohonné hmoty.
a to prostě letecká přeprava neplatí. A to si myslím, že musí skončit. Proto taky vznikla petice na celoevropské úrovni, vznikla v červnu. Do jednoho roku musí sbírat 1 000 000 podpisů, aby se jí zabývaly orgány Evropské unie. A cílem je takovouto daň zavést zatím ve výši prostě nějakých 33 centů na 1 litr. Faktem zůstává, že na začátku byl ten úmysl nastartovat jaksi vůbec celý ten letecký průmysl, proto byla jaksi palivo od té daně osvobozeno. Otázka je, jestli teď není čas, vzhledem k tomu, že i vy sám jste popisoval to, že letecká doprava je přístupná i nízkopříjmovým prostě skupinám obyvatel. Tak jestli není čas vlastně to vrátit zpátky, tak jak... Tak pokud chceme naskočit na environmentalisty a chceme se vrátit v civilizačním pokroku zpátky, tak pak můžeme zakazovat i auta. Abych si to úplně vyjasnil. Environmentalisté, jak říkáte, ty zároveň, když jim bude dopřáno sluchu, tak to zároveň znamená vrátit se desítky let zpátky. Já si myslím, že ano. No, já si myslím, že nikdo nenavrhuje zakazovat auta, dokonce jako nenavrhuju, ani nemluvím vůbec o zakazování létání. Mluvíme, čili zákazy, prosím, nám nepodsouvejte. Pardon, pane Stepnický, vydržte chvíli. Tohle je citace vaše z července roku 2016 z Echa 24. Lítá se moc, je to nepřiměřené. Osobně se snažím skoro nelítat. V ceně letenky prostě nejsou zahrnuty všechny dopady, které můj let má. Spalování leteckého benzínu musí být zdaněno mnohem víc. Vyšší náklady u létání objektivně jsou, tehdy jste říkal, a tím pádem je potřeba je započíst. Není normální, aby 80% českých občanů mohl každý rok dosáhnout leteckou dovolenou. No, a tahle věta už byla pak vytržená z kontextu, protože jako 80% občanů České republiky samozřejmě nelítá na dovolenou, jo? Což tady tenhle ten citát prostě trochu zkresluje. To je jedno. Zkrátka, jako je potřeba, aby to zdanění bylo férové aspoň, aby ta pravidla byla prostě férová. A jde to, ta vaše logika uvažování jde skrz férovost toho, aby to zdanění bylo všude stejné, a nebude skrz to, jak říkáte, nebo jak jste říkal, lítá se moc, je to nepřiměřené. Jsou to dvě roviny. Jedna věc je osobní rozhodování spotřebitelů. Tam může politik apelovat, nebo jít příkladem, nebo mluvit o svých důvodech pro to, proč on se rozhodl, jak se rozhodl. Pak je politická rovina. A politik má podle mě přicházet se systémovými řešeními, to znamená, má nastavovat taková pravidla pro trh, to znamená formou zákonů a případně nějakých regulací, která neumožňují, aby se jedna část toho trhu, v tomhle případě letecká doprava, těšila takovému zvýhodňování. Vždyť je to forma dotace, pane poslanče.